Zdravím YouTube. V minulém videu jste viděli, jak jsem na konci už plnej, vyčerpaný jedl tenhle skvělý salát. No a dneska si ukážeme postup. Vítám vás u vaření s Plešou. Takže na salát potřebujeme meloun, ananas, mango, kiwi, pomeranč, hroznové víno, banán a samozřejmě nesmí chybět jablko. Nakonec si tam dáme trochu mražených borůvek. Nic, jdem na to, takže to všechno pokrájíme a hodíme to do misky. Těžký recept jako kráva. Jak to bude chutnat, tak záleží na tom, jak to budeš vrstvit. Takže jestli chceš kyselější element dole, nebo jestli chceš být nahoře, napeš. Nic, ale já bych dal asi dolů trochu sladší a nahoru kyselejší. Tak stejně musíš promíchat, ne? A nemusíš. Nemusíš, právě můžeš si nejdřív dát takovýto kyselejší a pak sladkou tečku. A nebo jestli chceš nejdřív sladší a pak kyselý hardcore. Radši hardcore, kyselý, nakonec. Nakonec? Takže chceš sladký nahoru. OK, začneme kyselým dolů. Hele, ideálně co udělat z kiwi. Umej ho, aby se nemusel loupat, tak jenom bum, odkrojíš a to je všechno. Sníž ho normálně se šlupkou. To je těžký recept. to je jako tohle hodně na úrovni, no. Nedivil bych se, kdybyste to jako se na to museli podívat víckrát, abyste to vůbec jako pochopili. Tak, teď naložíme jablko. Ne. Pomeranč. Pomeranč vlastně tomu dodá takovou pomerančovou chuť. To je nějaký hodně šťavnatý. Ideálně si připrav takhle tašku na ty. Tak a nakrájíme. Zase jemný plátky. Nebojíš se toho. Tak. Sem. Jako další nastupuje jablko ideálně zelený, trochu kyselější. Opláchneš a krájíme. Dobrý jablko. Mňam, to bude super. To je nejlepší recept. Co kdo viděl? No, já jsem chtěl dělat zeleninový salát, ne? S kuřecím, ale když tam ta zelenina stála za hovno, tak mě napad ovocnej, no. Teď to nakrájíš prostě, jak se ti bude chtít. Jestli chceš na kosky, tak na kosky. Jestli chceš na nějaký kousky, tak na kousky. Nechám to na tobě. V tom je to kouzlo, že ten salát může mít každý stejný, ale i jiný. Přidáme to do misky. A pokračujeme. Jako další bych zvolil mango. Mango tomu vlastně dodá takovou specifickou chuť. Vlastně tě to vezme na takový dobrodružství. Jako kolem světa, moře. Víš, prostě dá to tomu, to musíš vyzkoušet. To musíš vyzkoušet, prožít si ten zážitek. Mango je lepší si oloupat a vlastně je to z Brazílie, jo, mango. A právě proto tomu to dodá takovej šmen. No to už nevypadá tak hezký, ty vole. Fuh. No, to je jako ze života, nikdy nevíš, co se skrývá pod slupkou. Víš, navenek hezký a duše černá, hnusná. Mango máme oloupaný a nakrájíme ho. Samozřejmě tohle nebude jediný recept na dnešní vaření. I když je to tohle docela náročný recept, tak zítra si ještě ukážeme domácí proteinovou buchtu alias makejk do 4 minut. Takže mango máme nakrájený a naházíme ho sem do misky. Ale už začíná takový ten sladší elementík. Teď přichází banán. Dva banány. Kdo rozbaluje banán jinak, tak napište do komentáře. Jak ho rozděláváš? Močkyčky. No jako já ne, takhle. No, jasný, no. Prostě od toho záchytu. No, jasný, no. No, tak dobrý. Ty tohle někdo pustí. To se podívám, co to je za recept. Vážně, tam ten kokot jenom krájí ovoce. Jo, krájím, no. Jestli se vám to nelíbí, udějte si svůj recept, jo. Přesně. A natočte si ho sami. Jo, já se snažím. Tak, hroznový víno. Tady to naházím. To ani nebudu krájet vlastně. To jenom takhle odtrháš, naházíš to tam.
Vlastně můžete hrát i s kámošem rovnou při tom takovou hru. Kdo se netrefí, nejí, ne? Vem si a házej. Tady odsad, jo. No. Dívo, ty ses fakt trefil, ty si ho. Tak. Kámo, já jsem hrál vrcholově basket. Koukej, mi to tam lítá, házej do svý misky, jo. Jo, bon. Tak teď házím, jo. ty jsi slepej, nebo co? Kámo, ty žijíš z umyvadla. Ty jsi, ty jsi se jednu, netrfil ani jednou. Ty by už se nalil vysvěr. Ty poslední. Ty jsi to prohrál si na plný čař. Do toho umyvadla si se trefilo dobře, no. No, máš tam trošku jít. No. Tak to jsem nečekal, kámo. Jako další přichází ananas. Ten je šťavnatý, tyhle. Z toho to teče. Takový klouže, jo. Klouže mlacká, tyhle. Může být víc debilný než kokot. Co dělá? A on stojí sám. A dá to na hud. Je to fitness rece. Ve vojenském oblečení. No vlastně tohle jídlo můžete udělat kdykoliv. Jo, hodí se na každou příležitost, představení rodičům, svý nový přítelkyně, oslava narození, smutek, radost. Prostě vždycky se hodí. Když nevíš co, ovocný salát je tady. A poslední element, aneb spasitel národa, meloun. Čum, ten je červený. Teď ho nakrájíme. Taky ho odkošnu. Trochu přežrálý už. Víš? Prostě nemůžeme za to, no. To je zase jako s člověkem. Nevidíš do něj. Víš? Může vypadat hezky navenek. Vypadá jako sympatiačka. Ale duše přezrává, víš co? Hnusná, plesnivá. A tak. Je taky vodnatej. Finální produkt je na stole. Dobrou chuť. Vidíme se zítra ráno. Tak čau. Počkej. A máme tady druhý den a je tady slibovaná fitness buchta. Nebudu hát. Tak jsem byl na tom festiáku. Dneska se cítím k***a na l***o, ale to mi pomůže Jim Beam. Ne, ono, jak se ti vyplaví strašně toho dopaminu, tak pak přijde den, kdy ti je pěkně na hovno. Nic, ale i v tomhle stavu si uděláme super buchtu. Ale tenhle shot, ten mě z toho vytáhne. Každopádně toho si dávám každý ráno. Normálně si dělám ještě 4 vajíčka, rejži, ale dneska jdu fitness buchtu. Takže, je to jednoduchý. Hodíš váhu. Podle toho, jaký máš makra, tak si to tam naházíš. Já potřebuji jenom 50 gramů vloček, 65 gramů proteinu, čokoláda. Ale skvělá do toho i vanilka, ale čokoláda, bomba. Naházíš, kolik proteinu potřebuješ. Tak, pak tam házím jedno celý vajíčko a jeden bílek. Tak, ideálně si to potom můžeš vytunit i, nevím, bílej jogurt, proteinový puding. Tak, když můžeš, tak se tam dej. Já bohužel si to tam teď nedávám, jelikož to zase chci trošku stáhnout. Takže já si tam dám akorát zero topping a je to. Teď to umixujeme, hodíme do mikrovlnky a je to. Ještě tam házím z kořici.
Ideálně, když to děláš v mixeru, tak si vezmeš tenhle vylízávač nebo výtěrák, jak se tomu říká. Ale vylejš si misku a pak já ještě jezdím tady s tou stěrkou. A takhle to vyjde. No, hodíš to na 3-4 minutky, čekáš a můžeš dělat další buchtu. A mikrovlnka hotová. Ideálně si dej třeba ještě na tu misku nějaký talířek, aby ti to nevyprsklo ven. No. A je to. Když si na to hodíš, jak říkám, jogurt, puding, tak to vypadá mnohem líp, ale chutná to i takhle dobře. Já si na to hodím akorát zero topping a trochu borůvek. Fitness buchta za 4 minuty. Dobrou chuť. Takže tohle bylo další vaření s Davem. Tady slovenská edice. Já doufám, že vás tohle video bavilo. Byly to opravdu těžké recepty. Ale aspoň si je můžete zkusit doma. Jak už to znáte, lajky, odběry, zvonečky. Díky za to. Jsem rád, že vás mám. A mějte se hezky. Čus. To je pro mě, jo. Někdy to nevíde. Kámo. No, to je život.